Hi guys, pojďte si se mnou ukázat nový update Night Nights in the Forest. Za prvé se omlouvám za techniku, nevím, jak to mám jinak natáčet. Zrovna proběhl update, je to asi 20 minut, potom co uběhl update a já jsem u toho hrála, ale ona byla party a mě to z ní vyhodilo. Takže vám teď točím na video a doufám, že to bude něco dobrýho. Jdem rozpálit oheň. Koukneme se, co to je za meteority. Ta ukázka byla taková divná, jako, ne, že byla divná, ale ani jsem nevěděla, o co jde. A mají to být nějaký meteority, nechápu jaký, když jsem to hrála chvilku, ale hrála jsem s nějakýma holkama a oni všichni umřeli a já neměla bandáže, takže jsem to rovnou lívla, tak oni umřeli a pak jsem to už lípla, protože už jsem na to neměla. A opravdu se omlouvám za techniku, ale nemám ničím jiným to natáčet, takže... A jdem se to donést k ohni. No, jinak, tento update má být o nějakých meteoritech a psali tam v různých těch nových ikonkách, jako tam je vždycky, že uděláte tady tohleto, že musíte zabít nějakých 20 krabů, nějakých meteorických a že tam máte odevřít nějakou meteorickou čestku a ještě nějaký takový věci. Už to jedna spawnovala, sakra, já jsem chtěla vyzkoušet nový glitch. No to nevadí, tak jdem dál. Chci se vás zeptat, kdo už to teďkon hraje? Protože já to točím 20 minut potom a fakt jako hodně lidí to hraje, že ten úplně ten začátek byl úplně prázdný. Tam byl jeden člověk. Takže jste dělají 2 židla, však tady bývají 4. No, odebřeme si čestku. Doufám, že ta hra bude dobrá, protože jinak to je úplně k ničemu. Já jenom doufám, že to není jenom o tom, že prostě třeba začne pršet, začnou blesky a začnou lítat meteority a když vám to trefí do baráčku, tak vám začne všechno jako hořet a takový. To by bylo mega blbý. No to do ohně. Už tam chci házet židličky. Jinak kdo o tom neví, tak když hodíte židličky do stroje, tak oni přidávají po 5, což je hrozně hustý. Já už to hraju jak dlouho. No už to nějaký měsíc bude, hele. A dozvěděla jsem se o tom třeba v půlce. Jinak mám na vás otázku. Hráli jste někdy s takovýma lidma, kteří byli hrozně AFK? Já jsem třeba hrála s borcem, já jsem umřela kvůli tomu, že přišli kultisti. Že normálně jako, že nás šli zabít. A já nevím, jestli to byl nějaký fishman, ale on prostě... Já jsem umřela kvůli tomu a on si šel lovit rybičky. To jsou nejvíc divný lidi. Vy prostě umřete se tam spolu ve dvou, ale on si dal lovit rybičky. Takže mě zajímá, jestli se vám něco takového stalo, jestli ano, tak to pište do komentářů. A mě nevím proč, ale fakt nevím, jak se do toho mám dostat, do toho updateu, nebo kdy budou lítat meteority. Takže jestli už to z vás někdo hrál, nebo tak mi to napište a vysvětlete mi, co je s těma meteoritama, protože já to absolutně nechápu. A uvidíme, jak to bude hrát dál. Jinak, kdybyste chtěli další videa, tak můžete psát. Už je tady Pelt Trader a já potřebuji Bunny Food. Jinak, kdo to nehrál v životě, tak já vám vysvětlím pojem této hry. Já už taky nějaký pátek hraju. No, je to o tom, že prý to je podle pravdy. Jo. Já vám to tady nebudu úplně celý vysvětlovat tu hru, ale ten, kdo sleduje Robloxový youtuber, jako je třeba Dangles, jo, ten tam má ty updaty vždycky, tak nevím, toho tam vysvětluje, že se zeptal ChatGPT, jestli je Night Nights in the Forest popravdě a tomu napsala, že prej není, jenomže jakmile se začal ptát na děti z Amazonie, tak tomu řeklo, že to se ztratili. A takhle to vlastně pokračovalo dál. Tak se tam to, když tak koukněte, já vám dám od... Začaly padat meteority. Já tam jdu.
Tam jsou nějaký divný krabové. Jau. Jau je ruk ohni. Tady jsou nějaký divný krabové. Tak tohle je mega hustý. Jinak jiný ty tam asi dávat nebudu, oni to jsou celkem Meteoros have crashed. Hej, to je hustý ten update. Já semka asi nebudu dávat žádný jako... To snad stačí, když vám to dám jenom takhle jakože na ukázku. Mě zajímá, jestli to je na mapě. Tady je nějaká divná kovadlina. Myslíte si, že tam bude něco? Nevím, já se dokouknu hrozně na toto, mě to hrozně zajímá. Jinak nebudu to nějak obekecávat, prostě napište, kolik máte dnů a mě to stačí. Ale mě zajímá, co to je. Hej. Well. Tohle je mega, mě zajímá, kolik mu ubere Raygun. To je vlk. To portuje nějaký skibidi maso. Tak to si beru. Hej, já potřebuji ochutnat. Jdem se kouknout, kolik mi to přidá. Zajímalo by mě, kolik máte dnů a kolik máte, jakou máte klásu, ukáž. To je nějaký krystal. Můžu ho dát do drtičky. Já ho nemůžu dát do drtičky. Tak já se ho tady nechám. Dám si masíčko, ať nám nechcípnem na hlad. Můžu se tam ještě kouknout. Mě to zajímá celkem. Tak tenhle ten update je mega. Ale co tady bude dál? Tady jsou 2 meteory vedle sebe. Protože v tom jenom láva. To ubírá jako vlk. Jako můžu skočit dovnitř? Ne, tak nemůžu. Já nemůžu být lalalala chicken. Ty slavec chicken. Zajímalo by mě, kdo z vás byl na Minecraft filmu. Já třeba ne. Ale moje kámoška měla takový štěstí, ona byla zrovna v kyně a ono to vyšlo, takže ona to viděla hned potom, co to vyšlo. Já se trošku asi healupnu. Ale jako toto je husté. Tak to už mě k ničemu. No, lidičky. Takže to vypadá tak, že takhle spadnou ty meteority a pak máte zabít ty divnoborce omega, pozlacená čestka. Zajímá mě, jak tomu říkáte, třeba moje nejlepší kamarádka tomu říká zlatá čestka, ale zlatá je taková ta úplně golden a je defense. A zajímalo by mě, nebo prostě, ona tomu říká golden, já tomu říkám pozlacená. Golden potom říkám ty, která je jako fakt golden. A potom, co ještě je, jo, potom je úplně že zlatá, tak to je ta golden. A zajímalo mě, jak říkáte dragon chest, prostě ty úplně nejvíc OP. Ale ještě může být, že jo, admin chest, ale to je hodně těžká sehnat. To máte třeba 0,01% na to, abyste měli admin chestku. Ale to je hodně to. Asi vybiju tady tyhle takzvaně kulturisty. Postavím se tady ty lasery. Ty stakes. Hej, proč mi to nefunguje? Skip. Viděli jsme meteority. A řekněte mi, kdo z vás už má třeba dodělaný ten odznáček za to, že jíte 99 nocí jenom zeleninu. Mě by to celkem zajímalo. Já jsem to někdy chtěla zkusit, ale nedala jsem to. Protože za začátku hrozně chcípáte na papání. Musíte si najít to, že jo, musíte si najít hodně dřeva. Musíte mít hodně dřeva a železa a pak je to celkem těžké. Tak, koupíme se Sundial, protože ten je mega dobrý. A koupíme se ještě Regular Bed, ať to letí rychlejc.
Dobré. No, takže kdo už to hraje, nebo to hraje současně se mnou třeba, těch tady skoro v 9. A ještě se můžeme zkusit kouknout na Steel a Brainrot, který Pelt Trader. Můžeme mu dát Wolfpelt, který teď bude v 9. A to je za pár minut, to je tady za 20 minut pomalu. Vezmeme si asi Spear. Ale ten má být teďkon za těch 20 minut, nebo za kolik. A na to bych se klidně koukla, tam se prý spawne třeba mýmu kámošovi, se tam spawnuli 2 admin lucky bloky. To bych chtěla zkusit. Takže se na to asi kouknu. Takže asi vyjde druhé video. Je další bandáž. Čemu je tolik bandáží, však nemám koho oživovat. Baráček, tak se jenom kouknu do baráčku. Akorát tam židle. Jo, dobrý. Budeme mít hladík za chvilku. Tady máme kanistr. You are hungry a jsou tu 2 alfové. Takže se healupneme. Dobré. Já si myslím, že tento jako event, nebo dalo by se to tak říct, prostě nový update, je hustý, ale zajímá mě, k čemu jsou ty, že to spadne ty meteority. Přijde mi to, že to je celkem k ničemu. Ale nevadí, takže... Taky by mě zajímalo, kdo to bude vědět, k čemu je tohle. Jako se tam spojovat do sebe jako Game of the Forest? Ne. Tak uvidíme. Proč mi to připomíná kukuřici? Vidíte to? To vypadá jak kukuřice. No. Třeba mě Alpha Wolfpelt, ale ona už je celkem dlouho. A kde pak? Kam pak se můžeme kouknout? Tak jdem tam tudy. Bych se šla kouknout k té kovadlině. Jo, já si myslím, že to je nějaký vezání, to je můj křeček. To dělá mega brikule. Jak daleko jsem od toho? Jo, celkem daleko. Řekněte mi, jestli už jste dobili diamondy, to jsou prostě taková ta baseka velká. Já už jsem je hodněkrát dodělala a můžu říct, že to je fakt jako nářez. Je jich tam třeba 100. Ale je to mega hustý, co z toho dostanete, je rifle. Třeba moje nejlepší kamarádka Rifle říká rifle. Ona si prostě myslí, nebo nevím, jestli si to myslí, ale je to jak kdyby místo prostě rifle měla rifle. Jak jsem daleko od té kovadliny. Omlouvám se za tu kvalitu, ale je už jde koza. Je to úplně úžasný.